Krajští radní letos opět schválili poskytnutí finančního příspěvku středním školám na podporu řemesel. A to částkou přesahující 2 miliony korun na základě žádostí na období září až prosinec 2021. Program podpory řemesel má motivovat ke skutečnému zájmu o zvolený obor a k jeho zdárnému zvládnutí podle nastavených pravidel. Podle aktuální statistiky odboru školství, mládeže a sportu využívá stipendijní podporu 1312 žáků v 17 školách zřizovaných krajem a 72 žáků ve 4 soukromých školách. Nejvíc žáků se vzdělává v oborech instalatér, obráběč kovů a truhlář. Nulové zastoupení pak má výrobce obuvi, tedy obor, který na Zlínsku kdysi patřil těm nejtradičnějším. Vyplácení příspěvků se váže na to, jak žáci plní své školní povinnosti a jaké mají vzdělávací výsledky. Pokud jsou žáci poctiví, řádně docházejí do výuky a mají pěkné výsledky s vyznamenáním, můžou si během tříleté doby studia přilepšit o částku 13,5 tisíc korun, což je k výučnému listu určitě dobrý bonus. Zlínský kraj je vůbec prvním krajem v České republice, který v roce 2007 zavedl finanční motivační systém podpora řemesel v odborném školství. Postupně se jim nechali inspirovat i další regiony. V úterý 7. prosince se v Karlovarské Becherově vile odehrálo vyhlášení výsledků ankety Osobnost Karlovarského kraje. Z 31 nominovaných vybrala rada ve 3 oceněních 4 osoby, které si zasloužily o rozvoj kraje. Když se kouknu na ty vítězné nominace, tak jsme vlastně vybrali z každého významného sektoru oblasti někoho. Ať je to veřejná správa, správa věcí veřejných, ať je to pole kultury, anebo ať je to pole historie a historického dědictví. Jako první si pro ocenění přišel Miroslav Bouda, dlouholetý starosta města Březová na Sokolovsku. Pod jeho vedením se podařilo obnovit komunitní a spolkový život města i jeho přidružených obcí. Podařila se řada významných investic. Vzniklo například multifunkční centrum, které je dějištěm pestré palety akcí. Mimořádný je také sportovní kalendář obce, ve kterém nechybí mistrovství České republiky, ale i Evropy a světa. Obec založila nový městský hřbitov a vybudovala moderní kapli. Tato se stala vítězem celorepublikové soutěže Komunální projekt roku 2021, ale i absolutním vítězem letošního ročníku. Já si nesmírně vážím a cením tohoto ocenění, protože je to takový i trošku jakási bilance mého působení v komunálu. I když dobře vím, že celá řada dalších a dalších kolegů by si to právě též zasloužili. Soubor písní a tanců Dileň je znám daleko za hranicemi našeho kraje. A právě jeho vedoucí Eva a Lubor Hankovi převzali další ocenění. V letošním roce se konal již 26. ročník tohoto folklorního festivalu. Manželé Hankovi jsou označovaní za folkloristy, kterým se podařilo vychovat novou generaci nositelů lidových tradic Karlovarska. Je nám radostí teda, že vychováváme novou generaci. Troufnu si říct, že teď už ty malé děti, co se tam viděli, že to už je vlastně třetí generace. A jsme rádi, že až my, protože taky roky nám přibývají, až to jednou položíme, takže vlastně máme nástupce. To je naší největší radostí a o to jsme se nejvíc snažili. Třetím oceněným se stal Lubomír Zeman z Národního památkového ústavu v Lokti, kde se věnuje výzkumům a průzkumům historické architektury v regionu. Jeho specializací je průzkum lázeňského dědictví a je jedním z hlavních autorů myšlenky nominace Západočeských lázní na seznam UNESCO. Výsledky své činnosti v oblasti zhodnocení dochovaného architektonického dědictví zpřístupňuje široké veřejnosti ve formě článků v odborném tisku a v jednotlivých samostatných publikacích. Za svou práci již získal řadu ocenění. Karlovarský kraj je krásný a plný památkového fondu, který je naprosto mimořádný. A to uznání celosvětové samozřejmě zavazuje. A tak, jak se říká, ten, kdo pozná tu historii, pozná hodnotu, tak tu hodnotu už by neměl ničit. Takže doufejme, že se tato základní pravidla, proč tuto práci děláme, památkáři, naplní a podaří se dál Karlovarský kraj rozvíjet. Během slavnostního večera se uskutečnilo také ocenění hejtmanů Karlovarského kraje za jejich přínos regionu v období 2000 až 2020. To se mělo konat již v minulém roce u příležitosti 20. výročí vzniku kraje, avšak s ohledem na epidemiologickou situaci bylo odloženo. Za osobní účasti s rukou hejtmana Petra Kulhánka převzali Skleněné srdce regionu Josef Novotný, jenž stál v čele Karlovarského kraje v letech 2008 až 2015,
a Martin Havel, který funkci hejtmana vykonával v letech 2015 až 2016. Slavnostním večerem v komorní atmosféře provázel Petr Čimpera, kulturní program v podobě hudebního vystoupení zajistil Prima Vista Quintet. Celý večer můžete díky online streamu zhlédnout na facebookovém profilu Karlovarského kraje. Céčka, džíny, šustáky, kazeťák nebo sagvantofy. Na tehdejších trendech ujížděl snad každý. Socialismus měl ale i úplně odvrácenou stranu. O obou těchto světech vypráví Muzeum komunismu. Na ploše 1500 metrů čtvereční návštěvník pocítí autentickou atmosféru doby, kterou podtrhují krátká videa, plakáty a originální exponáty. Sama vlastní expozice je rozdělaná do třech částí, sen, noční můra a realita. Je to z toho důvodu, že jsme chtěli ukázat na začátku, že ten socialismus a komunismus, v základu ta myšlenka, nadchla lidi po druhé světové válce, a proto tady bylo spoustu sympatizantů a voličů komunistické strany Československa. Takže to je ten sen, kdy lidi snili o nějaké společnosti, která bude lepší než ta, která byla před válkou. Noční můra je vlastně takové pomalé vystřízlivění. Teď stojíme právě vlastně v části výstavy, která se jmenuje Noční můra. A jde o to, že tady ukazujeme pozadí 50. let, politické procesy, ostraha státních hranic a tak dále, kdy ten systém komunistické strany Československa v Československu utahuje pomalu ty šrouby a stává se z toho nedemokratický systém, stává se z toho totalita. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu Polské lidové republiky. Teď tady stojíme třeba před státní hranicí, to je model státní hranice, ty dráty, ostatní dráty jsou originál. Je to vlastně ukázka toho, jak ty hranice směrem na západ byly vlastně svým způsobem nepropustný. Na výstavě najdete právě i dobové exponáty, od budovatelských obrazů přes model tehdejší sámošky až třeba po typický panelákový dětský pokoj. Máme tady spoustu věcí, které se týkají třeba i toho volnočasových aktivit občanů, kteří žili za socialismu. Věnujeme se tady Spartakiádě, což bylo masové cvičení, organizované masové cvičení, které se opakovalo jednou za 5 let. Snažíme se ukázat, jak žili obyčejní lidé v Československu za dob, kdy tady vládla komunistická strana Československa. To znamená, ukazujeme tady, že se nemohlo cestovat, ukazujeme, že tady byl nedostatek věcí spotřebního zboží, že se stály fronty na auta. Samotná expozice končí rokem 1992, stejně jako Československá socialistická republika. Marek Tereba, Televize Praha. Takto stylově písmenky byla v úterý pokřtěna nová kniha dětské autorky a vsetínské rodačky Milušky Štefanové, Skřítek, kompostík a jeho další dobrodružství. Příběh kompostíka je druhým dílem první knihy autorky z Valašska Skřítek, kompostík a jeho kamarádi. O čem je vlastně pokračování kompostíka? Do větší hloubky mapuje první díl, samozřejmě jsou tam jiné příběhy a také jsem chtěla, aby tam vzniklo nějaké napětí, protože děti mají rády napětí. Do příběhu tak vstupuje kromě jiného i nové zvířátko, Fenka, francouzského buldočka z Prahy, které ovšem místní zvířátka moc nerozumí a v příběhu tak vznikají i humorné situace. Doufám, že se mi podařila jedna věc, že si děti uvědomí, že i když přijde někdo cizí, kdo má třeba jiné chování, tak ten člověk ještě nemusí být horší. A to jsem chtěla tímto zdůraznit, jestli se to podaří. Miluška Štefanová se kromě psaní knih věnuje k překladatelství. K napsání Skřítka kompostíka ji přivedly její toulky přírodou. V lese našla samorost, který ji tak moc připomínal Skřítka, že si ho odnesla sebou. A stala se i další věc. Naprosto nečekaně nám na kompostu vyrostl bez. A já jsem toho kompostíka, jak jsem ho potom nazvala, posadila do bezu. A tam jsem si sedávala do trávy a právě ten bez a ten kompost je na rozhraní mezi větším pozemkem, kde jsou ovečky, slepice, kde chodí kočky a podobně.
A já jsem tam seděla a teď mě najednou napadlo, co kdyby ten kompostík nějak komunikoval s těmi zvířátky a vlastně jak oni komunikují mezi sebou. A dlouho jsem je tam pozorovávala. A pak mě najednou napadlo jít domů, vzít sešit, tušku a už to bylo. Knížku Skřídka kompostíka a jeho dalších dobrodružství ilustrovala humornými černobílými kresbami pržinská architektka a výtvarnice Anna Dvořáčková-Martinková. Knížku Milušky Štefanové najdou čtenáři od 9. prosince ve všech knihkupectvích v Česku. Kdyby sázkové kanceláře vypsali kurz na to, zda základní škola Ústecká Česká Třebová vyprodukuje další klip, jednalo by se o tutovku. Přece zpívejte, přátelé, zpívejte, že Vánoce přicházejí. O bílých Vánocích nasněte. Že mají žáci a učitelé tohoto vzdělávacího ústavu kladný vztah k audiovizuálním počinům, se ukázalo už v loňském roce. V tom letošním došlo ke znovu obnovení vydávání školního časopisu, čímž byl i v době sociálních sítí a internetu vzdán hold staré dobré tiskovině. Časopis na naší škole už měl další tradici, nicméně tahle tradice byla přerušena první vlnou koronaviru. Takže vlastně tím, že učitelé i žáci byli doma, takže neměl kdo pořádně na tom časopise pracovat. Je to vlastně týmová práce, takže je fajn, když se sejdeme tady ve škole a pracujeme na tom společně. Časopis se jmenuje Parnické vlny a o jeho vzkříšení se postarali zejména žáci 9. A, ale svým dílem rovněž přispěli mladší kolegové, nebo kromě Lenky Špinarové také další učitelé. Většina tíhy redaktorské práce však ležela na bedrech již zmiňovaných deváťáků. A já jsem se podílela na článku o divadle. Jezdíme jednou za měsíc do divadla do Pardubic a podílela jsem se na článku Audience u královny. To bylo to divadlo, na kterém jsme byli na tom představení. Zkušenost to pro mě byla dobrá. Já jsem vlastně se šestáky jsem měla rozhovor. Jsem se jich měla zeptat, jak se vlastně těšili na druhý stupeň. No, tak jsem se jednou vybrala. Na nějaké otázky jsem se ho zeptal. Hned dva příspěvky a každý z jiného soudku vyprodukoval Jonáš Škop. Já jsem dělal den bez aut a pak jsem dělal vtipy. Pro mě rozhodně byly snažší ty vtipy, ty už jsem měl tak nějak připravený. A ten den bez aut jsem musel jít jako na stránky školy, jelikož to byla, dejme tomu, nějaká soutěž. Tak jsem tam musel najít, kdo to vyhrál na prvním stupni, kdo to vyhrál na druhém stupni. Magazín bude vycházet jako občasník s přibližně 4 čísly za školní rok. Práce na zhotovení jednoho výtisku trvají okolo 14 dní. Máme týden na to, než vlastně třída zpracuje ten jeden článek, pak mám týden na to, než ještě od ostatních učitelů nebo od ostatních žáků z jiných tříd získám nějaké další články a pak číslo jako takové skládám ty články za sebou já. V prvním čísle se nacházelo několik rubrik. Některé pravděpodobně zaniknou, ale podle Lenky Špinarové určitě budou zachovány zprávy ze školních akcí a zábavné čtení. Tvorba časopisu je součástí výuky, konkrétně předmětů jako český jazyk, dějepis nebo informatika.